Takže zdravím všechny, já jsem Ogi, vítám vás u další videa a tentokrát tu máme další, už čtvrtý, nebo zase oficiálně třetí sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Dneska se teda zaměříme hlavně na looty, ligový bonusy a změny v pohárkách. Tak, začneme teda lootem a největší novinkou z lootu je teda to, že townhallka bude není něco jako, bude v sobě mít v uvozovkách storage, takže bude obsahovat mnohem víc lootu, bude tam hodně zlata, bude to něco jako kdybyste vlastně vzali jednu storage se zlatem, bude tam 1/4 obsahu Dark Elixir storage, potom teďka goblini. Teda townhall bude něco jako prostě storage, takže teďka, když pošlete gobliny na townhall, tak se jich chytí. Což je opravdu velká změna. Takže vlastně, když je to úplně, teďka to bude, budou se určitě vymýšlet i úplně jiný útoční strategie, že nevím, pošlete třeba golemy, za to pošlete gobliny na townhallku, budou to úplně obrovský změny prostě, protože teďka se teda budou i goblini, budou se prostě chytat i na townhall. A na ní bude taky platit ta krát asi 40 nebo kolik mají, nebo krát 4 ta goblinu, ta damage goblinu, protože si vemte, když goblin ničí storage, jak jim to hezky jede, a když ničí normální budou, tak to jede pomalu. No a teďka to pojede stejně rychle jako u storage, tak to budou mít teďka i na té townhole. Taky bude nový rozdělení lootu, to, což teďka vidíte na obrázku. A ten townhall loot, který má vlastně v sobě, tak dostanete jedině, když tu townhall zničíte úplně kompletně. Pak jsou tady teda hodně velké změny z ligových bonusů. Budou teda zvýšeny úplně všechny ligové bonusy. Ligové bonusy teda budou teďka i závislí na procentuální damage, kterou při útoku uděláme. A jak vidíte teďka teda na obrázku, tak 100% ligové odměny dostaneme za 70% zničení nepřátelské vesnice a 80% ligové odměny bude za 50% plus zničení obrany. Všechno teda teďka vidíte na obrázku, je to teda hodně zajímavý a jsem opravdu rád. Právě teďka bude zase strašně těžký se dostat do toho masteru, ale zároveň pro nás přichystali velký loot, protože to by byla opravdu velká sviňárna, kdyby nezvýšili looty a trojnásobili by. Nebo prostě bylo by z několika násobený to, že jako obtížnost dostat se do nějaký vysoký ligy, ale loot by zůstal malinký, tak aspoň že ho zvýšili, to je opravdu super. Pak je tady pro velký nebo pro silný hráče opravdu skvělá, ale opravdu skvělá zpráva, protože hráči, kteří mají ty townhall desítky, teda pak i ty townhall jedenáctky, prostě hráče s vysokým levelem, teďka budou dostávat vyšší nabídku pohárků a budou ztrácet míň pohárků při obraně. Takže pro ně opravdu skvělá zpráva, když budou třeba v tom titánu, jak tam teďka Myškin odešel zrovna, šel taky do nějakého silveru, pardon, teď mi pípli hodinky, tak šel taky do silveru, protože už to tam nějak nezvládal, pohárky z toho vůbec žádný neměl, tak třeba se to zlepší. Další veliký změny jsou, že dostupný loot z Townhall 6 až do Townhall 10 bude o trošku zvýšený. Další změny teda jsou, že když pojedeme na nižší Townhall, než vlastně máme my, tak dostaneme menší loot, což teda jako si myslím, že takhle bylo vždycky teda. A dostupný loot od Townhall 6 do Townhall 10 bude zvýšený. A další novinkou je teda to, že ještě u Champion League budeme při matchmakingu, což je vlastně to, když vám to vyhledává ty soupeře, tak budeme dostávat mnohem méně nabídky o 2 levely townhall nižší než jsme my. Takže vlastně když jsme my třeba, já dám příklad, já jsem teda townhall 9, takže už bude mnohem menší šance najít nějakou townhall 7, což je celkem teda škoda, to mě celkem zklamalo. Protože když už jsem opravdu neměl na koho zaútočit, tak jsem vzal tu townhall 7 teda, no, a pohárky z toho byly, když jsem třeba šel někam vejš. Takže to je celkem škoda. No a jak teda teďka vidíte na obrázku, tak na vyšších levelech se vám už nestane, že když pojedete třeba, jak teďka zrovna byl ten Myškin teda v titánu, jak jel 100% útok,
tak za ně dostal jeden pohárek. Tak to už se teda nestane, protože jsou stanoveny minimální pohárky pro každou ligu, což teďka vidíte na obrázku. A tohle by bylo teda zase z toho sneak peeku všechno. Určitě mi zase, jako vždycky, mi do komentáře napište váš názor na tenhle sneak peek. Já se na vás teda těším zase u dalšího videa. Předpokládám, že to bude sneak peek, protože těch ještě bude tuna. Zatím to tady valí každý den jeden sneak peek, takže nestíhám to skoro natáčet. Takže já se s vámi teda loučím. A těším se na vás zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus!